Naš pochovanský obchod bol Němce ve produkcii. V předavarni tam se viezlo tak odmejo, kaž se narečené odval. A to je to srdce, alebo Němce bylo. A viezol jsem ja pon, když jsme mu tej větší odvali a tak spytal jen věste smír za sebe udívač, že má jen identitu, kterou jen dále dať může a tak dále. A to má něco se srbstvom činiť. A tam jsem ja kručišopon započnal ty jene, abo tam ho zapleš. My jsme do šklincov varili kobasu. A to jsem ja pon viezol tej spytal, najmenšia te etikete a také věci dvurečné, also dvurečné se ja dravě činč, jen srbce nejošlo. To a te instance to nejsou otevzali. To jsou to dry rozumič, to tam okastej, also jen to dry tež Němce činič. A to jsem ja si udívač dal. A jo to je tež jen dobré ujičo tým bylo. My jsme tam měli náš smír, my jsme byli srbské reznictvo. A čím bolje je to pan se ujilo, čím bolje je to pan do širokosti šlo.